New drivers, new cars, and a new Formula One season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than two decades now that hosts the first round of a 21 race championship, taking us from here in Melbourne, Australia, across the globe, before we eventually reach the season finale at Yas Marina Circuit in Abu Dhabi. Just south of Melbourne's downtown business centre is the one and only Albert Park Circuit. 3.3 miles of public roads, closed for the weekend of course, make for a bumpy circuit with little undulation. There are 16 corners around the lake and a couple of good passing opportunities here as well, thanks in part to the DRS zones into turns 1, 3 and 13. I'm joined today in the commentary box, as I will be throughout this season, by a great racing driver, former F1 competitor, and who was world champion once upon a time as well, and an all-round top chap. It's the one and only Anthony Davidson. And tell me, here we are, first Grand Prix of the season, the first time racing these cars. So what are the big questions that need to be answered here, in your view? First of all, Crofty, and thanks for the glowing introduction. I just want to say it's a real privilege to be here, and I can't wait to see what this competitive field has in store for us this season. Now, to answer your question, obviously there's the question of performance in race trim, but really this is going to be all about reliability. It's the first Grand Prix of the season, don't forget. You're pushing all your new components to their limits. Formula One cars are full of very sophisticated but also very sensitive technology. So the most important thing today is to get to the end of the race, keep everything in good condition, and try to stay out of trouble while you're at it. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Sebastian Vettel will start on pole. Fantastic qualifying from the multiple world champion. And P2 goes to Daniel Ricciardo. A strong showing from the Australian. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Magnussen, Esteban Ocon and Grosjean, Bottas, Sirotkin, Perez and Lance Stroll, Sainz, Gasly, Nico Hülkenberg and Hamilton, Raikkonen, Alonso, Brendan Hartley and Marcus Ericsson, and McLaren and Charles Leclerc rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás zase z F2 Arena a dneska vás vítám po prvního závodu čtvrté sezóny mé kariéry F1 2018. Sezóna Formule 1 tradičně začíná tím, je velká cena Austrálie na okruhu Melbourne. Začátek sezóny se měl hodně těžký. Tak jsem zvládl pár tréninkových programů, v parkace jsem byl úplně nejpomalejší a aby to ještě nebylo málo, tak jsem zapomněl si vzít penalizaci. To ale očekávám zase, že se propadnu. Příliš daleko za Charlesa Leclerca, který jako jediný má tu penalizaci. Právě byla zahájena čtvrtá sezóna a přesně podle předpokladů. To je jako náš 15. A ten nemá penalizaci, tady vedle mě Brandon Hartley, můj rival, nový. Dostává se na brzdy. Na 15. místo před Lewisem Hamiltonem. Opět druhý souboj. Tak s Nikem Hülkenbergem. No a dostanu smyk. Tady jinou stopu, ale už se tam jsme taky Lewis Hamilton! Okay? První se, že to na stejný místě jako předtím. Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap.
To se mi nepovedlo zase. Zase se ubránit svojí pozici. A zase. Brzina. Tak no. To jsem taky nezvládl. Check your MFD for a new strategy. Teďka. To má problematickou startu zvládlo, ale Hamilton je opět vedle mě. A urval mi křídlo, takže... To je pro defenzivní stopu. Tak a dříve ti se pomohl nepřímo Fernando Alonso, aby se dostal před něj. Tady před mnou se bojují Gasly, Raikkonen, Hülkenberg o 12. místo. Tak do čela se dostal Daniel Ricciardo, který... Opět bude obhajovat titul, ale už se spolu jak Fernando Alonso, tak Brandon Hartley. A Snake v první zatáčce. Byl jsem aspoň 14. Nikola Hülkenberga, že to je znamená, neznamená předjet. Dále tady souboj mezi Kimim Raikkonenem a Pierrem Gaslym. A nedokázal se zareagovat včas na držení Nikola Hülkenberga. Tak jo, a už. Ano, tak. Check your MFD for a new strategy option. No a teď jsem se rozplákal zase. Jsem za závislou za... Check your MFD for a new strategy option. Lítkom dá s Nikem Hülkenbergem, teď jsme oba dva bok po boku. A jsem před ním. Přede mnou Kimi Räikkönen a Pierre Gasly. Brilliant, nice move. A Alonso toho také využil. Smyk. Je to třetí DRS zóno. DRS ještě ale není povolené. DRS je povolené, ale zase! Zase smyk. Zrazil jsem i tu cedulku s DRS-kem. A musím použít opět další flashback. Tak se mi tohle už povedlo. Já to nejpočkou závrhy na 23, 267.
high. Let's increase ERS to the pace. Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled. To je zatím na 14. místě. Sakra! Zase ten samý smyk! No, nějaká pro virtuální safety car, ale... Encore. Pořád smyk. Neustále stejný smyk. U stejný zatáčky. No, tak tohle to se přenal u TSG a... Tady radši opatrněji a... Ale Alonso má skupené zadní křídlo! A také Nico Hülkenberg! Fernando Alonso se dostal přede mě. Já nezvládl tu poslední zatáčku. Kvetus. Ale Hülkenberg se dostává k... Bojím pit window budu. Ale Brandon Hartley se tam naspal. Takže... Češký začátek sezóny jak? Čtvrté sezóny mé kariéry. Virtual safety. No, virtual safety car. Takže se, zkusím se tady pokřížit. Ale zavřel mi cestu, ne. Try to stay with him, you might make a mistake. You can still regain the position. Virtual safety car, reduce speed immediately and keep a positive delta. Virtual safety car. Okay, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace.
šetřit nějaký palivo. Your safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Okay, clear. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. Tohle obraný manévr se mi nepovedl ani trochu. VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. A zase! Ten samej smyk! That was a big one. Confirm you're okay, please. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait. No, já si tady zase. VSC ending. We're going green. Maintain positive delta until the green flags. Ty vole, jas. Tady mačkám všechny čudlíky, jaký můžu. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Are you alright? Engine off. Engine off. No tak. A zase... Rádu projet tě ty zatáčky. Jasně, jdu okolo dřív. A znova! What happened? Let me know you're okay. Braden Hartley také. Right, come in at the end of this lap. No a odřízejmi. Kdyby těž já mám podle zdrupné, a pozor, někdo posunuje ze závodu. Ale to bude na nátli, můj dival. Tady, teď ho on bodu, uvidíme jak odstoupil. Zase. Zase to samé. Přetáčivý vůz. A zase ten samý smyk.
jestli změna přítoku pomůže. Je to projekt úplně jinak, než jak pojížděl vykrát. A tady Ericsson Leclerc! Uvidíme, jestli ta změna přítoku pomůže. Uvidíme, jestli to pomůže. Smek. No, studené pneumatiky. Nechci žádný corner cutting. Nevím, které jestli se dostanu. Úplně... Pochce jsou tlačenice. A já... Ale Leclerc jsem se dostal. Okay, car ahead is now running the super soft tire. That's the super soft on the car ahead. Are you all right? Engine off, engine off. Obrubník. Tam se to utrhne. Obsech lidí mluví kolika Fernando Alonso.
No comment, taky, no jo, jasně. Okay, the gap behind is 2. Vole, já dostal defekt. A zase smyk. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Ty zatáčky, já jsem když jsem musel projet, zase pustit ruku od mezerníku. Už jsem před Markusem Eriksonem. Pak jenom Pierre Gasly. Vlastně na MFD-šku. Proč? Are you all right? Engine off. Engine off. Snažil jsem se zavřít stopu, vrátit se před Markusa Eriksona na brzdy. A žlutá vlajka přede mnou. Někdo nám ustupuje, a je to můj týmový kolega Fernando Alonso. Tady se na Alonso probrzdil a tady jo, minul Kevin Magnussen, přesně, ale Pierre Gasly. A tady je McLaren španělského závodníka. A oba mý rivalové, jak Brandon Hartley, tak i Fernando Alonso, postupují ze závodu. Fernando is out of the running. He stopped the car. To vím. Neotravu. Ayrton Hamilton Leclerc. No jo. A jo, vážně. Jsem získal. Další smyk zase.
Alexander Leclerc Hamilton za mnou těsně. Takže jsem smetal. Tohle ne, to se mi nepovedlo. No, říkáte, že chybu dělali oni, ale chybu jsem udělal já. Si děláš te prda už za mě, ne? Zase. Leclerc. Check your MFD for a new strategy option. Tak když teď tady můžu vložením mít RS-ko? Work that brings you up the place. No a Erik se dotahuje. A problém, vypadá to, že jeden z Redbullu odstupuje. Nebo odstupuje? Daniel Ricciardo, to se není pravda na domácí půdě. Daniel Ricciardo odstupuje. Neodstupuje, ještě pokračuje závodě, ale... Co stojí za tím, že... A tak už... To už začalo přečít, tady Ricciardo dostal defekt. Okay, clear. Check your MFD for a new strategy option. Ale nějaká mechanice se stala za Ricciardem? Že by někdo vrazil?
to Daniela Ricciarda. A další se tam letí, ten to tady dělal Sergej Sirotkin. Tady končí. Hlavně tady nebude přesný týmový kolego Lencem Strollem. Co se mu stalo? A technický problém a... A protože nebylo málo, tak Lance Stroll se nedokázal vyhnout a narazil. Tamhle je vidět stojící Williams, Sergej Sirotkina a Lance Stroll v boxech. Ale pozor, pozor, aby náhodou ještě neskončil na bodech, když na to takhle vypadává. Samozřejmě bych ten jeden blok bral všemi deseti, protože jsem se v celém závodním víkendu jednoznačně trápil. Ale Ricciardo zdá se asi dostane. Jaký tačový limity zase. Check your MFD for a new strategy option. Nezajedu. A new strategy. Co vás zase napadá? Se Marcus Ericsson nedostal přede mě, ale teď! Má smyk. Check your MFD for a new strat. A zase! Check your MFD for a new strategy. Zase! A new strategy is available on the MFD. No. Co k tomu říct, no. Check your MFD for a new strategy option. Zase to samé. A new strategy is available on the MFD. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Check your MFD for a new strategy option. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. Já za to nemůžu, já nechápu proč. A new strategy is available on the MFD. Vám přitáčí vývůl. Já se ubránil. To se já to vidět se vracím před... Šarané kletále Marcus Ericsson. Engine off, engine off.
mě zešrotoval. Check your MFD for a new strategy option. A omlet se přečel escape. Yeah. No myslím, že teď už... Ty se samozřejmě se už budeme zaměřovat na výkonnost. Co se týče vývoje auta. Pohlednuje až. Aby to ještě nebylo málo, tak to je tu skupinku ještě dojel, Sergej Sirotkin! What happened? Let me know you're okay. A new strategy is available on the MFT. A šílena, šíleně brání ho. Check your MFT for a new strategy option. Snake. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. Check your MFD for a new strategy option. Oh, tak tohle byl nádherný manévr, jakým jsem se vrátil. Přečná dále, ale musí se brát u bloku Marcus Ericssona. Ještě jednou se na ten manévr podíváme. Tak tady. To tady takhle vezmu. A už se zpět dopředu taky Lewis Hamilton. Je to ještě velká bitva, aby si udržel 12. místo, Hamilton má schopené za ní křídlo. A opět se před něj vrací. A jak se to zase využil. Corner cutting. Check your MFD for a new strategy option.
okay. That was a big one. Confirm you're okay, please. Oh. Just blind me up, fool. A new strategy is available on the MFT. Green flag. Check your MFT for a new strategy option. Ach, yeah. A new strategy is available on the MFT. Ocean. Check your MFD for a new strategy option. Zmiw peczy je napadna, že to auto by nedotáčivé! Are you alright? Zvratili členovou přitáčivost. A new strategy is available on the MFD. Check your MFD for a new strategy option. Nezareagoval jsem na rozlímané vlmenku se Ricksona. A new strategy is available on the MFD. What happened? Let me know you're okay. Hele, abych si šel pravdu tomu, že nás dojí Sergej Silvkin, tak to je jeho bez... Protože si ho týmu několika len stroll. That looked bad. Are you alright? Let me know you're alright. A new strategy is available on the MFT. Je vidět, že jsem... Leclerc jel do co do auta velice špatně. A big one. Confirm you're okay, please. Pojďme se toto člověče podívat. Jiné perspektivy tady. No, na trávě jsem, no a... Check your MFD for a new strategy option. To si se děláte pravdu. To si zaděláte se pravdu, Lance Troll. A new strategy is available on the MFT. Velmi drzý manévr. Green flag, we're racing again. Už zpátky a někdo nám odstupí ze závodu! Nebo mě z opravdu pokračuje jenom 16. Lewis Hamilton! Na tu bitku doplačil nejhůře. Uvidíme jak moc. Leclerc Hamilton nedokázal zareagovat na... No, to jsou stejně smyk. Engine off, engine off. Check your MFD for a new strategy option. Gap to car in front is 24 point. What happened? Let me know you're okay. A new strategy is available on the MFT. Takže se strolem, ale je str... Check your MFD for a new strategy option. Vem ještě uvečí, no jo.
kontakty. Let sem s trolem. Lepší motor. Check your MFD for a new strategy option. A new strategy is available on the MFD. My najdeme do posledního kola, úvodního závodu. A z toho si ještě musíme jít útoku Markuse Ericssona, který se teď posunul na 13. místo. Tak poslední kolo. Čtvrtý vítězí v úvodní závodě čtvrté sezóny. A je konečně za nejrychlejší kolo závodě. Ricciardo ještě zajede nejrychlejší kolo závodu. Jenže za to se už nic neudává, žádný boss za to nedostane. Já si nakonec dojíždím pro 12. místo. Myslím, že to není špatný. All right, race over. Take care of the car on the way in. Tak tady Maurizio Arriva Bene. To už protože to byla jízda na vítězství. A tady je vítěz Sebastian Vettel. I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around Max Verstappen na třetím místě doplní Sebastiana Vettela z pěti vítězů, ale kdo je druhý, byl tam jeden z Tufafin, jestli vám dokonujeme se chtěl představit pět tofy, jeden bod pro Toro Rosso. A to je se vám o tom, francouzský mladík, který doprovodí Vettela a Verstappena. Potom na druhém místě, takže tady Seba se Vettel dostává. Dostal pohled za první místo a teď šampaňské. Poháněl se to pokusí nějak napravit to, co se tady spáchal. Ty flashbacky a přetáčivost. Čtvrtý tým na ekraně.
Ani se nediví, jestli on dostane plod dne. Tak to je přední hlad, který bude s Míkevým se 1950. Já se už to viděli. Mimo body kromě mě ještě jedra, si Nicole Kimmel, dál za mnou Marcus Ericsson, Charles Leclerc, ten slovo, že musel jednou do boxu. Ferrari move to the top of the table. Lonský šampion Daniel Ricciardo. Jedný to je ztráty, ale když se suverénně nejpomalejší kolo mám, nevidět jak, no teď skutečně vidíte, jak moc jsem se trápil na prvním místě. Ferrari, na druhém místě Force India, Red Bull, Haas, Mercedes, Renault a Toro Rosso. Vyvíjet. Good day today. Tell us about it from your perspective. Peč, to šoro zase zmluvil. Zase přitáčivej vůz. You're passing your way through the field during the race. No jasně, že jsem se probíjal vpět. No aby ne. You had a few bumps and scrapes today. Who would you say is at fault? Ne. Tohle komentovat nebudu. Well, thanks anyway. Tak bych to svedl na hodně. Tak. V revletách jsme se všichni srovnali. Všude to... Všichni máme po čtyřech bodech. A já se s vámi asi pro to chvíli rozloučím. Děkuji, že jste se dívali, já zatím nasledanou.